Děkuji, dobré dopoledne. Já bych představil touto přednáškou druhou část vlastně našeho pracovního balíčku, který se věnuje biologicky rozložitelným odpadům. Tu první část vám tedy představil pan Sobek a ta teda se oficiálně jmenuje Předcházení vzniku potravinových odpadů. Ten řešitelský tým zahrnuje i mé kolegy z Výzkumného ústavu vodohospodářského a kolegy z Cenie. A ta druhá část, z níž jsem tedy do přednášky s kolegy vybral část poznatku zejména z těch případových studií prováděných ve vybraných regionech, tak se věnuje biologicky rozložitelným odpadům, zejména komunálním, ale i čistírenským kalům, kde je přesah teda do dalších pracovních balíčků, jejich zpracování a ve větším detailu technologiím kompostování a využití těch kompostů potom následně v praxi ať už v zemědělství, tak i třeba v komunálních službách. A jedním z těch hlavních bodů je i výzkum posouzení vlivu kompostu na zlepšení zadržování vody v půdě a doplnění organické hmoty, což jsou dva takové problémy, které vlastně pedologi, zemědělce, ale i vodohospodáře trápí v souvislosti s výskyty sucha a podobně. A jak jsem řekl, ta přednáška je zaměřená zejména na poznatky z řešení regionálních případových studií, kdy jsme se snažili v praxi vlastně zjistit formou zejména ta dotazníkového šetření a potom cílených návštěv a ověřit informace, jak je to vlastně tedy se sběrem, s nakládáním, zpracováním, s ale i recyklací, čili zpětným odběrem a využití těch zpracovaných biologicky rozložitelných odpadů. A tu studii jsme provedli na několika regionech, vybrali jsme si velikost ORP a ty regiony teda v roce 2022 byly vybrány, co vidíte, žlutě podsvícené, jestli se mi podaří tady, jo. Tak to jsou tyto, ať už na Severní Moravě nebo v Jihomoravském kraji a v kraji Vysočina nebyly vybrány teda nějak nahodile, ale snažili jsme se to propojit právě ze sítí různě velkých regionálních a komunitních kompostáren, to jsou ty Červené tečky, kde jsme předpokládali a zároveň jsme chtěli si ověřit, jaká je teda ta reálná vazba ve vztahu sběr, zpracování vlastně ty obce nebo přímo ty regiony, ideálně v tom měřitku regionu s těmi vlastně tedy kompostárnami a naopak vlastně teda návrat těch materiálů zase zpátky do těch regionů. V letošním roce ta studie probíhá zase na další sadě. ORPček v Moraskosléském a Olomouckém kraji. Samozřejmě ten výzkum, nebo ty průzkumy byly doplněny návštěvou těch vybraných kompostáren, kde jsme se snažili diskutovat a zajímali nás, jak je to teda se vstupními materiály, opět té praxi, množství, kvalita, variabilita, zkušenosti z provozu, používané techniky. Odebrali jsme různé vzorky materiály pro rozbory, ať už jako obsahu, živin a různě vlastně přístupných forem těch živin, což vám ukážu z toho nějaké výsledky, tak právě proto využití ve výzkumu přidavku kompostu na ovlivnění těch půdních vlastností a vlhkosti. Důvodem bylo i to, že jedním z těch hlavních výstupů má být nějaký metodický materiál, takže proto, aby jsme ho vlastně mohli zacílit a zároveň doplnit řadu spousty už metodik a dalších vlastně doporučení, tak jsme po dohodě tedy s garantkami z ministerstva životního prostředí cílili na to vlastně ověřit co nejvíc informací v té vlastní praxi. Tak z těch některých výsledků bych vám tady ukázal pár takových tabulek a na to bych navázal nějakými doporučeními nebo tím, co vlastně ještě jsou takové body ke, ke zlepšení, které z toho vyplynuly. Řada z nich je jakoby v podstatě notoricky známá, ale opět se v tom co, co, bylo vlastně příznivé a co nás velice zajímalo, tak bylo využití produktů z kompostování zpět vlastně v těch regionech nebo v těch obcích. Je to ve tak, že třeba v tomhle ORPčku přes celou tu škálu obcí od nějakých 40 obyvatel zhruba až po to regionální městečko z 10 000 obyvatel, tak napříč vlastně tou celou škálu těch dotazovaných obcí a měst nebo městy jsou, tak zhruba polovina s tímhle počítá, vlastně pracuje. Často je to teda tak, že vlastně ty menší obce třeba to nevyužijí úplně všechno přímo, ale dávají tu možnost těm občanům si ten materiál zpětně odebírat, ať už se jedná o malou komunitní kompostárnu, anebo zajistí odběr z té regionální kompostárny, kam buď ta obec nebo nějaká ta svozová firma externí ten bioodpad sváží. Zajímavé bylo, že některé obce, které nám uvedly, že ten vlastně sběr neprovádí, tak to byly spíš ty menší, kde ještě kladou důraz na to domácí kompostování. Zase jeden třeba i z těch diskutovaných poznatků byl, že se snaží to upřednostnit předtím, než aby to cíleně svážili a omezili to domácí kompostování, který je levnější před tím svozem samozřejmě vznikají náklady a nedá se říct, že by vlastně ten bioodpad nezbírali, ale preferují tuhle formu. U těch dalších regionů, tady jsou další dva vybrané, zase je tam vždycky nějaký to samozřejmě regionální městečko, nějaké městy se menší obce, jsou to, vidíte teda ty obce, tohle se vybrané z Jižní Moravy a z kraje Vysočina, kde je prostě ta struktura osídlení je, takže jsou tam spíš větší sídla, Doplněná spíš na té vysočině menšími obcemi. Takže opět vlastně ty výsledky jsou zhruba odpovídající, zhruba polovina těch obcí nebo těch sídel zase ten materiál odebírá, zpracovává. Ideálně, je, když, což je tady třeba v případě těch větších měst nebo těch regionálních center, se nám potvrdilo, že to využívají i v té péči vlastně o tu komunální zeleň. A nebo při úpravách všech těch vlastně zelených ploch po nějakých rekonstrukcích a podobně, což teda je vlastně dobře, že se to takhle vrací zpět. Zase tady v tomhle regionu vidíte, některé ty obce vykázaly, že neprovádí sběr, ale zároveň vlastně opět je to tou formou zpracování nebo preferování domácích kompostů. Jinak se dá říct, že samozřejmě všude je ta škála, ať už u těch menších obcí, že. Tím hlavním způsobem sběru je přistavování nějakých velkoobjemových kontejnerů až po to, kde teda v těch větších sídlech se vlastně ten sběr provádí pomocí té distribuce různých speciálních pompelnic, komp, kontejnerů a doplněny i o domácí kompostéry anebo vlastně různé způsoby komunitního kompostování. Z těch výsledků nicméně vyplývá, že je zřejmá potřeba prohloubit informovanost jedním z kritických vlastně problémů, a to ukážu ještě nějaké fotky, je vnos plastů, využití nějakých těch rozložitelných plastů při sběru, což samozřejmě je problém, kdy je snaha vlastně tomu buď zamezit, nebo striktně to nedoporučit, protože jsou s tím velké problémy a je problém vlastně rozlišit i ten materiál, jestli je biologicky rozložitelný, nebo je prostě z nějakých plastů na bázi biologických složek a podobě. Takže tady je třeba příklad z webu města Uherský Brod, kdy prostě se Doporučuje využít nějakých papírových sáčků a podobně. Tady jsem uvedl třeba výborný web na Arnice, kde je možné i právě pro ty obce a sídla se inspirovat, kde se snaží dát dohromady příklady dobré praxe, což teda jedna z věcí, kde i v tom projektu se budeme snažit v těch výstupech propojit vlastně všechny tyhle zajímavé zdroje informační do nějakého celku, tak aby pokud možno byly k dispozici. Řeknu lidově na jednom místě a bylo to nějaké přehlednější. Jak jsem říkal, ta, ten hlavní problém zvýšení kvality čistoty třídění, které povede ke kvalitnějším produktům, ale třeba i levnějšímu zpracování, začíná prostě na začátku v tom znečištění, které se dostává vlastně do těch nádob. A je teda potřeba se zaměřit na tu prevenci, na in, zvýšení té informovanosti potom ukážu ještě příklady třídění v některých obcích, kde se tomu začali jako významně věnovat a dosáhli teda lepších výsledků nebo aspoň takhle deklarovaných. A jak jsem zmínil, tady jsem uvedl třeba dva odkazy na materiál. Jeden je report z Evropské unie o bioodpadech, jeden je jedna z, vlastně třeba ze studentských prací, ale i z našich výsledků výzkumu víme, že opravdu i ty různě rozložitelné člá, tašky a podobně, do kterých se ten bioodpad vezme, tak třeba v letním období prochází už určitou hydrolýzou jenom v té sběrné nádobě, takže se začnou rozpadat nebo naopak v zimě křehnou a vlastně vedou k tomu, že prostě ani ty kompostárny to nechtějí brát, protože jednak jako rozlišit, co je to vůbec za plast. Tady vidíte příklady, co se vlastně vytřídí z těch kompostů na těch sítovačkách a je to teda obrovské množství toho plastu, který se do toho dostává. Tady je jeden z příkladů kompostárny, která když vyrábí speciální substráty, tak se snaží už při tom svozu to všechno projít a vytřídit co nejvíc, aby právě si nezanesli tu technologii zpracování a ty výsledné produkty, které mají vysokou přidanou hodnotu. A tady je několik příkladů ještě, jak z té jako podpory informovanosti které jsem našel na webových stránkách. Tady třeba v letošním roce proběhla v Uherském hradišti osvětová kampaň, kdy po domluvě se svozovou firmou přímo na náměstí vysypali popelnice a snažili se tam ukázat, co vlastně v tom je, co do toho nepatří. Jo, I ten podíl toho bioodpadu tam snad byl, jestli si dobře pamatuju, až 40% stále i přesto, že je tam teda rozvinutý systém třídění, jak jsem zmínil, i ty změny v systému sběru i v těch malých obcích a včetně změny poplatku a navázání na množství toho sváženého materiálu mohou přispět významně ke zlepšení celého toho systému. Tady je příklad jedné obce, tady vidíte podíl bioodpadu v celkovém tom množství, vytříděnost až 70% a obec před několika lety zavedla takový zlepšený motivační systém prevence třídění, který má tu výhodu, že ti občané vlastně mohou dosáhnout poměrně zajímavé slevy, pokud se teda věnují tomu pořádně, snaží se ten odpad významněji separovat. Tady jeden z takových zase příkladů, kdy obec si nechala udělat anketu zpětnou po tom, co zavedla vlastně systém změny těch poplatků, z ní vidět, že v podstatě většina těch obyvatel to vnímá pozitivně, nemá s tím problém, zrovna v této obci jsme pak dělali podrobnější šetření. A dá se říct, že to určitě vedlo k většímu využití domácího kompostování, že přece jenom si rozmyslí, zem tom, že to může platit za to množství, co teda za bioodpad i z té kuchyně a tak dál, ze zahrady strčí do popelnic, anebo prostě zpracují vlastními silami. Dokonce jsme tam e, došli, nebo narazili například jakési sdílení, Popelnic, kdy se snaží maximálně třeba využít jednu a tím pádem nějak ušetřit. Ale určitě prostě i tohle vlastně vedlo ke zlepšení celého toho systému. A musím říct, že naštěstí nevyskytly se tam nějaké příklady, nebo nedozvěděli jsme se jich o nich, že by to někdo řešil nějakým nelegálním způsobem, jak ušetřit. A tady je příklad ještě z většího města kdy má teda zavedené velkou objemové kontejnery na bioodpad, má k dispozici sběrný dvůr a opět díky motivaci domácnosti až osobnímu přístupu při řešení té odpadové problematiky dosahují vysoké úrovně třídění a opět vlastně vidět, že ten bioodpad tvoří významnou složku v podstatě stejně velkou, jak ten zbývající směsný odpad. Tak, ještě několik výsledků právě z těch výzkumů zpětného využití kompostu, jak jsem říkal, snažíme se podpořit ty myšlenky a ještě to doplnit dalšími vlastními výsledky, vzhledem tomu, že se jedná o výzkumné centrum a jednou z těch oblastí je tedy podpora retence vody a navracení organické hmoty do půdy prostřednictvím aplikace kompostu a druhá je teda ještě jakoby doplnit a propagovat to, že ten kompost je vlastně zdroj živin s postupným uvolňováním, jak ukážu na obrázcích. Tady je několik příkladů, kde i provádíme měření změny vlhkosti, kdy právě při rekonstrukcích té infrastruktury ta obec využila, nebo to město využilo kompost z regionální kompostárny na doplnění těch zelených ploch a i na té vegetaci jasně vidět rozdíl, kdy ta původní nekvalitní zemina oproti těm pásům s kompostem tedy podporuje růst té vegetace a udržení vlhkosti, což se projeví teda zejména v těch letních obdobích. My jsme v tom výzkumu pokračujeme teda už třetím rokem, v letošním roce jsme testovali dávky kompostu od 0 do 150 tun na hektar. Zdrojem kompostu byly v této dílčí studii tři profesionální velké regionální kompostárny a použili jsme komposty po stabilizaci a sítování zhruba na těch sitech 10-12 mm. Ty byly zapraveny do svrchní vrstvy půdy z takových těch květináčů, protože se jednalo o nádobové pokusy z nich bychom rádi přešli ve zbývajícím čase centra odpady do polních pokusů. A tady jsou nějaké výsledky, kdy vidíte ty sloupce světle modré, to je nulový přídavek kompostu až po fialový, to je ta největší dávka v přepočtu 150 tun na hektar. A teda je to v čase jeden den, jeden týden, dva týdny a v tomhle případě jsme to teda nechali doběhnout až v podstatě do pozadových hodnot což už jakoby v praxi by nebylo reálný, protože nějaké deště by mezi tím přišly, ale vidíte, že zejména ta nejvyšší dávka, že prostě těch, když jsme zkoušeli 20 tun na hektar, 40, 80, nemá často v závislosti samozřejmě na vstupní vlhkosti té půdy až takový zásadní vliv, ale už ta nejvyšší dávka se projeví velice významně a zhruba vidíte, že už jsou tam nějaké rozdíly i mezi mezi těmi materiály z různých kompostárer, kdy třeba z této je ten vliv už u té dávky 80 tun na hektar poměrně významný oproti těm předchozím, takže pro tu praxi je i pak důležité jakoby v tom místě, nebo pokud ten zemědělec nebo to město má zájem odebírá z nějaké určité kompostárny vědět, jak to tam třeba je a na jaký dávky jít, aby se to projevilo. Je třeba říct, že u těch jako degradovaných půd nebo erozí zničených se ten efekt může projevit až po více aplikacích, po více letech, až se doplní vlastně ta organická hmota a stabilizuje. Ještě jsme u toho sledovali, jako u jiných testů, průměrné slehnutí vlastně tím namáčením. Vidíte, že i ten přídavek kompostu omezuje to slehnutí té půdy, udržuje vlastně tu její strukturu nějak bohatší a tady je i z tohohle vidět, že na konci těch pokusů ten rozdíl mezi tou nulou vlastně tou půdou nekvalitní a s tím přídavkem, který ale v reálu se projeví vlastně jako vrstvička na povrchu té půdy, je třeba v obsahu vody až skoro dvojnásobný i po tom celém období. Tak a Co se týče kompostu jako zdroje živin, tady jsme se snažili zjistit na vzorcích kompostů z malé komunitní kompostárny a z větších profesionální, nebo z větší profesionální regionální kompostárny a z vybraných půdních vzorků, které jsme využívali v tom výzkumu, ty rozdíly nebo právě kolik tvoří vlastně různě výluhovatelné složky těch živin, ať už vodným výluhem nebo tím výluhem melých 3 vůči tomu celkovému obsahu a vidíte, že vlastně i z té malé komunitní kompostárny a samozřejmě z té velké je to ještě větší poznat, že tam je teda významný, nebo významný podíl, tvoří ty lehce vyluhovatelné formy živin, které se uvolní jako první a potom ty vázanější a ten zbytek není tak velký, na rozdíl třeba od těch půd, kdy u některých těch prvků, u fosforu, třeba u draslíku, je vlastně podíl těch vyluhovatelných složek prakticky vyčerpaný, protože ty půdy jsou degradované. A takovou vlastně ještě poslední věcí, kterou se zabýváme nebo te, které máme přispět, je zlepšení těch procesů zpracování bioodpadů kompostováním. Samozřejmě prioritu hraje vlastně ten přirozený proces a jeho nějaká optimalizace, ale zejména kolegové z Báňské univerzity a z Vysokého učení technického se věnují problematice biohlu jako aditiva do procesu kompostování. V plánu jsou také nějaké vlastně zkoušky, z biouhlu dřevěného a i z biouhlu na bázi čistírenských kalů, na což má vlastně vybavení pracoviště Admasu VUT našeho partnera. A i z těch výzkumů, tady jsem uvedl dva nějaké články z toho našeho řešitelského týmu Centra odpady, je patrné, že přidávek 5% do celé základky přispěje k lepšímu průběhu kompostování, zlepšení fyzikálních, chemických procesů během toho kompostování, už poslední, omezení vlastně i třeba emisí do ovzduší a podobně, takže to může být vlastně velice jako zajímavý jeden z těch vlastně vývojů do budoucna, jak ty procesy zlepšit nebo ještě zlepšit ty výsledné produkty. A to je z mé strany všechno. Děkuji za pozornost a tady na těch stránkách vlastně pod centrem odpady Samozřejmě jsou zveřejňovány ty výstupy, v letošní řadě bych zase měla být řada i z tohohle pracovního balíčku, takže můžete posléze najít. Děkuji. Je vidět, děkuji moc, je vidět, že byl lidi zajímají, protože máme pět otázek já mám ještě jednu v rukávu šestou, tak já si když tak nechám na, do, do kuloáru. Takže první otázka, není problém, když se sbírá odpad i u, u domů, které mají kompost, že lidé dávají do popelnic vlastně to, co by si sami na kompost nehodili? No, tak já zase nejsem úplně takový jako specialista na takovýhle e, otázky, ale e, za to, tým myslím si, že určitě jako to není ideální, když tam pak zůstanou jenom části a vím, že na některých těch kompostárnách za to nejsou rádi, protože... Samozřejmě, když tam jim ubyde taková ta klasická zeleň, na druhou stranu se to zase snaží jakoby kompenzovat tím, že třeba tam mají zásobárny, dřev, dřevité složky naštěpkované jo, trávy a takhle je to separované a vlastně se snaží potom ty základky během roku míchat, tak aby to jakoby směřovalo k tomu optimu. Děkuji. Druhý dotaz. Při zpracování kuchyňského odpadu je v kompostárnách nutné zařadit před technologii hygienizační jednotku. Stoumali jste dostupnost e, takových kompostáren a případně jejich ochotu tuhle jednotku? Tady v našem výzkumu teda ne, takže na to nevím. Že? Máte představu, kolik procent bioodpadu se dostane na kompostárny bioplinky z celkové produkce? <laughs> taky neumím vám odpověď, bohužel. Já tady tako. zkusím, protože my máme vlastně v jiném pracovním balíčku, kde zase chceme využívat metod dálkového průzkumu, odhad celkového potenciálu pro komposty, zejména ze zárad. Takže tam uvidíme, k čemu dojdeme a pak můžeme srovnat, kolik se toho proteče evidencí a rozdíl bude asi... Já vím, že... <laughs> No, že i ta regionální studie, myslím, co vedla Zera pro kraj Vysočina, se taky snaží tomuhle věnovat, jak to optimalizovat celou tu síť a vytěžit co nejvíc tu kapacitu. Dobře, děkuju. A na trhu se objevují kompostovatelné kelímky s označením, že obsahují plast. Jak s nimi nakládat? No, tak to je právě ta problematika těch různých plastových, jako rozložitelných a podobně, těžce rozložitelných věcí a právě se teda nedoporučuje obecně vlastně do těch kompostů vůbec nebo do, do těch nádob ze se separovaným bioodpadem dávat a, a využívat to. A, a musí, můžeme to jako potvrdit z těch i výsledků výzkumu i to, co vlastně z těch rešerší, že prostě buď ten rozklad třeba probíhá za úplně optimálních podmínek, které se třeba ani tím domácím kompostováním nebo nějakým tím malým komunitním nedá dosáhnout, anebo je to tak dlouhý proces, že zase v tom jako profesním měřítku to není ideální, takže... Dobře, děkuju. Dobře, se Já tady dám osobní zkušenost. Zkoušeli jsme s dětma kompostovat e, takovouhle tušku a po dvou letech jsme ji vyhrabali z kompostu v podstatě netknutou. Trošku nabobtnalá byla. Takže e, radši tam nedávat. Také ho děkuju moc. Taky děkuju.